Co když největší reality show v historii nebude jen zábavou? Co když to bude příležitost? Hnutí, revoluce. Od tvůrců nového druhu reality zábavy přichází Treasure Island, kde influenceři bojují o bohatství, slávu a něco mnohem cennějšího. Miliony lidí budou sledovat, tisíce influencerů budou soutěžit, ale jen několik z nich dosáhne vítězství. Tohle není jen show, je to jedinečná životní příležitost. Ale jakmile se dveře zavřou, zůstanou zavřené navždy. Počet míst je omezený. Zaregistrujte se zdarma, hned teď. Přidej se, doporuč, vydělávej. Staň se partnerem Treasure Island, než bude příliš pozdě. Kontaktuj osobu, která ti ukázala toto video a požádej ji o její doporučující odkaz ještě dnes.